Dobrý den, vítám vás ve vašem úvodním univerzitním semestru na Fakultě sportovních studií. Jmenuji se Michal Kumstát a působím v roli proděkana pro vnější vztahy a internacionalizaci. Prostřednictvím oddělení vnějších vztahů budete mít řadu příležitostí se aktivně zapojit do různých studentských, vzdělávacích, sportovních nebo výzkumných akcí pořádaných nejen Fakultou sportovních studií, ale celou Masarykovou univerzitou. Získáte při nich praktické zkušenosti, nahlédnete pod pokličku výzkumu, anebo se třeba jen odreagujete od studia. Sledujte proto fakultní web a sociální sítě. V průběhu studia budete mít obrovskou šanci vycestovat na zahraniční univerzity po celém světě. Budeme vás pravidelně informovat o stipendijních nabídkách. Určitě možnosti studijního pobytu v zahraničí využijte a obraťte se na nás, budete mít naši plnou podporu. Těším se také na společné diskuze s vámi během výuky. Přednáším problematiku sportovní výživy a tam je opravdu o čem mluvit. Najdete mě na katedře podpory zdraví. Jako aktivní sportovec vám na závěr přeji, abyste byli v průběhu studia vytrvalí a šli si za svým cílem stejně, jak to předvedl čerstvý vítěz letošní Tour de France.